Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Graveyard Keeper a z nového DLC Game of Crown. A já jsem teďka řešil tu krev, protože mistrovi Alarikovi můžeme donést krev buď to normálně z mrtvoly, čistou, čerstvou, čistá, nevím, jak moc je čistá, ale čerstvou. A tu on jako moc rád nemá, pak je tam druhá možnost, a to přinést kyblík krve. Tak, ten kyblík krve v tom dungeonu se dá získat, ale prej součástí úkolů je na pátém podlaží, což jsem tam prolítl a tam zase nikde nic nebylo. A jinak je součástí úkolů pro hada. No, ten jsme už samozřejmě splnili, takže to je evidentně asi marný. Ovšem, dá se taky vyrobit ten kyblík. Dá se vyrobit za použití pár prken, myslím, že 3 prkna tam jsou, ale 10 kousků krve, což 10 kousků krve, ty kráso, jako kdy to udělám. Takže jo, takže to je asi zatím u ledu, tohle z toho, tahle část možná. Ten nový tady, tenhle otvor? Přijde nový. Ne, možná, že to máme na trojce asi upgradeovaný, to mumla asi upgrade na trojku. A to jsme měli už předtím, ale no, nevím. Každopádně, takže tohle se teda jako odpadá. Já bych rád potkal toho oslíka, když jsem tady, protože on určitě přijde, když tady nebudu zase. A no, uvidíme, jak to bude fungovat. My ale teďka vyrazíme do tábora uprchlíků za mistrem Alarikem se poptat na Lady Beatrice. A ještě si podívat teda, co musíme udělat na kuchyni, protože to můžeme udělat. Tak dáme novýho prchlíka ještě jednoho. Jo, možná upgradeovat to jde. Nejde. OK, tak jak já udělám kuchyň? Slečno Beatrice, teda slečno kuchařko. Ne, teď, OK, tak promiň. Jo, ona jde na záchod, OK, dobrý. Tak to ti nebudu rušit. A můžu tady něco vypěstovat? Máme něco? Nemáme, protože jsem zase zapomněl sebou semínka, výborně. Dobrá, no tak jdeme do toho. Ty jsi záš co, jako? Teď ne, okej, okay, dobrý, všichni jdete na záchod, evidentně. Mistře Alariku? Když zavřu oči, vidím své bratry. Oj, jak mi chybí. Přesto přeze všechno. Já tady kyblík, no. To budeme muset asi nějak našetřit krev, ale nevím, jak, protože ten kyblík si dělá z téhle krve, tak nevím, jaký je v tom rozdíl, jako když bude mít 10 kusů té hnusné krve v kyblíku. Nevím, jaký je v tom rozdíl. No, uvidíme. Já doufám, že v tom je rozdíl, protože jestli v tom nebude rozdíl, já tady budu farmit krev zbytečně, tak to bude docela štve. Mistře Alariku, musím vědět něco o inkvizitorce Beatrice. Navštívila mě. Beatrice, koncil jí svěřil záležitosti? Vypadá to, že všechno šílenější, než jsem si představoval. Co ti myslíte? Co o ní víte? Od té doby, co se objevila před několika lety, dějí se divné věci. Má úžasnou kariéru. Získala stovky podporovatelů. Dokonce některé členy konzilu. A co je divné, je ambiciozní, chytrá a docela krásná. Není můj typ, ale její vliv na koncil a inkvizici roste až příliš silně. Nebo je až příliš silný. Zatím je zatím nějaké tajemství, jsem si tím jist. Korupce, úplatky, neformální smlouvy, dohody? Já jsem to přeskočil, sakra. O tom není pochyb. Ale to je běžné, to jsou běžné věci. Určitě tam je něco jiného. OK. Je všechno? Mě dál jako neposune? Dělám, co musím. Ale každým dnem je tato tíha těžší. OK, tak dobrá. Tenhle borec, ten to určitě poslouchal. Oslík mi během rozhovoru samozřejmě navštívil, že? Ale nechal mi tam poznámku, psal to, že tam nechal poznámku, takže to je fajn.
já půjčím peníze, půjčovatel, zná všechna tajemství, zlato, stříbro, už na tebe čekají, jen natáhni ruku, půjčovatel, tě zaplaví penězi, jenom mi dej své cennosti, obzvláště zlaté cennosti, a světové bohatství je tvé. A pokud nemám žádné cennosti, půjčovatel je tak milý, dá ti zlato i přesto. To myslíš vážně? To zní skvěle. Samozřejmě. Musíš být taky půjčovatel v tomto smyslu a vrátit mu to jednoho dne, co si půjčil, cože? What? Nechápu, co říká. What? S malým, nedůležitým úrokem 1% denně. Jenom 1% denně? Ok, prostě je to, je to ten, jak se tomu říká? Fuck, si nespomenu. Nejenom. Jenom 1%? Souhlasím. Dej mi peníze. Popřemýšlím o tom. No, jako... Proč bych to dělal? Mám přes 30 zlaťáků. Ale předpokládám, že to je součást nějakého příběhu zase, takže jako... Jo. proč ne? Tak co? Připraven vrátit dluh. Půjčovatel nespěchá, ale procenta se kumulují, sčítají kapka za kapkou. Vezmi si své peníze. Obchodovat. Oh, mi to odemklo obchod. Okay. Jo, má cennosti nějaký. Dá se to... přeložit nějak jinak. Já furt hledám to slovo. Český. Věřitel. Lichvář. Lichvář, to je přesně to slovo, který jsem hledal. Ano. Tak, výborně. Krásný. Tak jo, tady jsme se dozvěděli všechno. Nedozvěděli jsme se v podstatě nic. Spokojenost není na tom dobře. Proč na tom není dobře spokojenost? Tady máte jídla jako... A co budou dělat s tím těstem? Mají hamburgery, mají polívku. Dorty se žrali už. Máte dorty nějaký. Co na mě kašlat? Dobrá, tady asi nic. Takže co dál? Jo, tu poznámku o to slíka. A inkvizitora se musíme zeptat na Beatrice. No, počkej, kde najdu inkvizitora? Oni si vlastně postavili ten barák s hadem v tom vyhořelým tom, že jo? A myslím, že... Ale půjdeme... Když se naběháš, to je chudák tenhle, ten furt pendluje a nemá to kam dát, ale. Tak, poznámka od oslíka, revoluce, oslí, revoluční zpráva, použít. Sláva oslímu lidu! Za prvé, krysí kuchař neumí číst, ale užil si obrázky v té kuchařce. Takže vytrhl a sežral. Za druhé, nebylo tam dostatek jablek. Takže oslíci se o ně porvali. A bylo hodně ztrát. Zraděných. Ale oceňují snahu. První fází si prošel. Nebo první fází schválení, nebo no, schválení Ekopod si prošel. Pokračuj. Obdržíš
ukradené bankovní šeky a nějaké šperky. Napiš a pošli aforizmy o škodlivosti peněz a my je dáme do dopisů. Také šperky a také prodej šperky a pošli nám nějaké peníze. To nám velmi pomůže v našem snažení. Teď právě řekli, že jsou peníze škodlivý. A i když máš pravdu, peníze jsou škodlivý. Takže si můžeš nechat ty peníze. A poslat nám pět víry. To bude udržovat naši víru, nebo naši víru v jasnou budoucnost oslíků, nebo co tam bylo. Držme si ocasy. Jestliže jejich edopop, to je úplně jinak napsaný, nezaplatí za mou pomoc, otrávím jim mrkev. Aforizmy o zlech peněz, nebo o tom, jak peníze jsou zlé. Novou technologii. Jsou čitelné, nejsou to mistrovská díla, ale napsaná s citem. Cook of Revolution. Tak, ale pošleme víru, tu máme tady hnedka uloženou. Doufám, že tady mám víry relativně dost. Počkej, odstraníme krev. Na ostatní věci prdím, upřímně. Ostatní věci prdím. Kam to dáme, tady máme mrtvolu. Víra je tady. Máme jenom takhle, ale to nevadí. Já mám přes 40 víry v jiný tam skřínce. Takže tak, a ty aforizmy... To bude napsat tady, ne? Určitě. Našem psacím... Já to musím vyzkoumat. Haha. To bude tady, psaní. OK, tady nic není. Tady jsou furt... OK. Třeba to máme už odemknutý, jakože. Tady, aforizmy. Dobrá. Počkej, já jsem chtěl ale zlatý aforizmu. To se nedá, jenom stříbrnej, OK. Dobrá. Kolik jich mám napsat? Jeden? Asi? Nebo tam bych byl víc? Jeden. Je to takové matoucí občas chvílema. Jeden, výborně, tak. Napsali jsme aforismus vůči penězům, to je úplně super, kolik máme peněz. 30 zlatáků, krásný, jsme bohatý. Teď, co teď? Inkvizitora. Nepočkáme do rána, nepočkáme, máme lektvar rychlosti. Který se nám krátí, uvidíme, jestli ho tady najdeme, Inquisitora. Oni si udělali tady ten barák někde, nebo kde to bylo? Já myslím, že tady si udělali barák. Mi neříkej, že Inquisitor bude zase na tom svém dni. Na... Až tenhle den, OK. Teď na konci hry říkali... máš stánek. Tak nic, no, tak lhali. Tak to budeme muset počkat, prospat a naše vinice. To bych tady mohl rovnou za to založit věci. A uvidíme, no. Ne, jedno víno. Jsem dostal semínka. Nechci semínka, k čemu mi jsou semínka, proč tam mě... Nedostal jsem semínka, what? Já už tady ničemu nerozumím. Tak, dobrá. Pojďme zpátky, musíme počkat na Inquisitora. Se nedá nic dělat.
byl zase nějaký ten den a my tu máme zprávu od oslíka. Kdo říkal, že v revoluci nejsou peníze? Obchodník bude potěšen, když uvidí tyhle věci. Co jsme dostali? Bankovní šeky a nějaký šperky teda. To máme prodat. A získat za to peníze pro tu revoluci. Jo, a tu pozná bankovní šeky použít. Je nemožné je vybrat. Jsou osobní, nebo jsou na někoho napsaný. Ok, počkej, cože tam bylo ještě? Kindlink. Prostě jsou k ničemu. Tak to je blbé. Jo, já jsem tady zpracovával nějaký mrtvoly. Jo, oni se počítají. Oh, to je zrada. Já mám 7 z 8, ale tady je 1, 2, 3, 4 mrtvoly. A oni se počítají i ty, co jsou na té hranici. Já jsem je na hranici dal jenom tak, jakože si tam... maso mi dej. To chci. Že si je tam jenom tak jako dám a na horší časy a pak je spálím. Jenže oni se počítají do tohohle. No to je zrada. To je zrada. Máme maso, máme krev, super. Počkej, co tady máš? Srdce ještě tam to hnusný. Sem patří. A ještě nejspálíme. Tady je to připraveno. Na velký táborák. Tak. Jo, no a my musíme jít teda do tábora uprchlického. Jo, to rozhodně. Počkej, já mám udělanou... lazáně. Jasný. Tak. Můžu zadat další, když už jsme u toho teda. Upřímně. Tak. Výborně. Šup, kde to máme tady použít. Refugee camp. Nazdar bazar. Chceme s ním obchodovat teda, že to s ním vyobchodujeme. Asi proč ne, asi je to sem. Tak. Jsme bohatý, ale on nemá skoro nic. Co z té kuchyni, nevím. Jídlo jim tady dáme. Takže lazaně. Mrkev jim dáme teda, myslím, že asi, že... Ne, mrkev jsem chtěl vlastně do toho. Ale dáme jim nějakou mrkev. To jsem chtěl ale k sobě tam no, vyrábět z toho nějaký věci. Tohle vůbec nepoužívají, tu cibuli. Myslím, že... houby taky nepoužívají. Zajímavé. Každopádně jsem si chtěl promluvit s Teodorem a varovat ho. Nazdar Teodore, teď ne. What? Pane Teodore, já vás mám varovat, ale informovat ho o nebezpečí. Není čas na výčitky, nabídnout, že mu postavím automatickou studnu. To je docela zajímavý. Hele, prvé teda informujeme o Beatrice. Varovat. Hrobaři, právě včas. Chtěl jsem tě navštívit. Máme hrozné zprávy. Král strašně zuřil a odmítl dokonce s mým bratrancem jenom mluvit ohledně naší nabídky na asi očištění nebo co já vím. Oslíků, prčic. Jeho svatba jeho syna byla narušena. Nevěsta je mrtvá. Co se stalo? Inkvizitoři. Skupina inkvizitorů, kterou vede nějaká Lady Beatrice. Tu nevěstu obvinili z čarodějnictví. Vyprodukovali nějaký důkazy, takže soud byl rychlý. To je špatné. Mimochodem, ta Lady Beatrice, kterou si právě zmínil, mě navštívila. Hledala tě. Nebo vás možná. Nemáme kam jít, takže doufám, že nás přestane hledat. Musíme zde zůstat ještě o něco déle, možná navždy. Já můžu pomoct? Nejprve potřebujeme vylepšený sklad
a vylepšené ohniště. A ještě jeden stan by se hodil, tak abychom mohli vzít víc uprchlíků. Ta vůně. Je to hřebíček? Odkud to jde? Divné. A sakra. A sakra. Hřebíček? Vyť je tady někde, ona se tady schovává určitě. Mrchá, vylez ty bábo. Tak, máme postavit věci, no. Hele, stan. Proč nemůžu? Free place. Dobrá, ty krásu té věcí. Jo, residential tent. Jo, protože to je uprchlík, ale já musím postavit tohle pro jasně. Chápu. Storehouse, skladiště. 5 látek. Kde se budou látky vůbec? To musím kupovat, ne? U někoho. To nevím. Každopádně campfire můžu postavit. Potřebuju 16 prken celkem. OK, to beru. Nemělo tady být ještě něco náhodou? Kolikáte jeden? Zítra se zeptat inquisitora. Oslík. Markýz. Postavit kuchyň. Holka, jak ti mám postavit kuchyň jako? Nevíš? Je to jak být v řetězech. Cože, mám posledních 12 typů reliše koření nebo něco takového? Asi jo. Je to hrozné. Tvá kuchyně je hotová. Oh, děkuji. Aha, to bylo ono. Okay. Děkuji, zlatíčko. Ale? Ta kuchyně je tak odlišná od mé luxusní kuchyně mé bývalé elitní restauraci. Možná by si byl tak neskutečně ochotný, zlatíčko. Mohli bychom ji vylepšit. To by ti umožňovalo vařit více efektivně a s větším potěšením. Takže jdeme vylepšovat kuchyň. Okay. To je taky asi v tom, že jo, předpokládám. Takže teď nastává... Jo, tam je kytka, aha. Takže teď nastává čas farmení, grindu a budování, cooking table. Wow, hele, počkat, to si zaslouží foto tohle, protože tady je tolik věcí. Některý můžu udělat hned. Nabíjíte telefon? Nenabíjím, tak drž hubu. Dobrá, takže můžu, no ono na všechno potřebuju ty, na všechno potřebuju nějakou tu spokojenost. Ten campfire můžu udělat hnedka, to jsme říkali, že jo, prkna 16 a zbytek uvidíme. Jsem tady kompletně zpracoval veškerý dřevo na ten podpal mrtvol a koukám, že zombík už to odnosil všechno, ten je tak šikovný, ten je neskutečný. Takže co všechno potřebujeme, hele, normálně? Kolik máme času ještě ke všemu? Nějaký čas by se ještě našel. Otázka je, jestli že ho strávíme výrobou a přípravou. Aspoň jednu věc uděláme, aby se mi začalo pak během dalších příprav znovu nabíjet ta spokojenost jejich, protože na to určitě zapomněl pak a připravil si všechny suroviny a pak stejně musel čekat, protože by neměli spokojenost. 16 prken, kolik potřebuji ještě prken? Já potřebuji na všechno prkna. OK, 12, 12, 16, takže tu máme nějakých 24, 40, OK, 40 celkem. 40 prken, 4 ty klacíky, ale 4 klacíky tady mám určitě nějaký. A jasně, a prkna tu mám taky, ale to nepočítám, takže 40 jich potřebuji, takže ještě 20, okej. 18 a pak tam mám dvě, tak to ideálně vychází, potřebuji 18 hřebíků taky. Že jo, jasně, 18 hřebíků. To nemám, mám 4, někteří mám 4, jsem měl víc, ne, nebo neměl, okej. Ne. Tak, 40, dobře. A 18 hřebíků, no, tak máme 4 a 14 musíme udělat. Z čeho že se to dělá? Jo, z tohohle, OK. Udělat víc. Nemáme energii. Tak výborně,
Tady máme nějaké věci, tady jídlo, no, tam jsou organické nějaké věci, takže tady bude kov. Desetých dáme pryč a máme 18, tak výborně. A čtyři si necháme, čtyři ty klasíky si vezmeme. A musím někde sehnat to hedvábí, protože to se asi kupuje, myslím, že. Uvidíme. Takže teď se teleportujeme zpátky a vyrobíme zpátky domů. Zpátky domů! To byl strašně důležitý teleport. Teleportujeme se zpátky do toho uprchlíckého tábora a tam to postavíme. Tady pěstujeme další věci. OK. Bych mohl zatím dát aspoň něco vařit, ještě ty lazáně, protože těch můžeme vařit hodně. Tak, to už by mělo být. Není. Čím více člověk používá, tím pomalejší to je. No. To znovu nabíjení. Já tady mám poznámku od oslíka ještě, myslím, že ne? No jasně. Tak ještě oslíka vezmeme, hele, čeče. File of components. No, komponenty mi dal. Bankovní revoluční zpráva. Oslíci všech zemí, spojte se. Za prvé, Ekopod má rádo vaše aforismy. Takže jsme se rozhodli, že adoptujeme jako ústavu nadcházející celosvětové oslí socialistické republiky. Za druhé, po požití víry běžní oslíci byli velmi inspirováni a dokonce věřili, že všichni oslíci jsou si rovni. Museli jsme jim připomenout, že naše kopita že prostě někteří oslíci našimi kopity jsme jim museli připomenout, že někteří oslíci jsou si rovnější. Tak. A proto si prošel s druhou fází prostě jsme prošli druhou fází a dostali jsme se do toho jejich ekopod. Pokračuj. Potřebujeme oslí bojové vybavení. Tvoj úkol je sestavit a doručit bojové ty podkovy a ještě něco. A kouzelnou dýni. A můžeme vyměnit za luxusní povoz královského veterináře. Ne, jeden můžeme vyměnit za luxusní povoz královského veterináře. O půlnoci tenhle povoz se změní zpátky na dýni, OK. A náš mistr bude vypadat jako blázen před celým královským dvorem. Držme si ocasy. Nevím, jak udělat oslí vybavení, nebo výstroj, anebo jak očarovat dýni. Ale vím lidi, kteří to dokážou. No, znám lidi, kteří to dokážou. Creswold a Clotho. Spisovatel revoluce jsme se dostali. Dobrá, takže s Creswoldem si musíme promluvit, s Clotho a už se nám to začíná větvit. Ten příběh a jo, to bude zajímavý. No, každopádně mě štve jedna zásadní věc tady vždycky, když to musím... Jo, dobrý, správně jsem. Když to musím takhle simultánně překládat a to je to, že prostě ten text vám mizí. Vy nemáte sílu, nemůžete ovládat ten text nějakým způsobem. Rychlost, jakým se objevuje. Takže já si nemůžu prostě nechat tu bublinu s tím textem na té obrazovce tak dlouho, dokud prostě potřebuju, nebo jak potřebuju, abych to přeložil, že jo. A to mě štve. Prostě to jede rychle, fuč. Můžu to, já ji můžu nechat zmizet, tu bublinu, rychlejc, odkliknout, ale nemůžu ji tam nechat prostě díl. To je, a nestíhám to. Tak. Výborně. Teď tam můžeme vařit? Spálně. Ne, ani teď tady nemůžeme vařit. Je stále. Stále to není pravda. Výborně. Takže jo, dobrá. Pro dnešek to bude všechno tedy. Dneska toho bylo až. Zítra budeme pokračovat dále. Zítra budeme pokračovat dole. Hele, já jim tady hodím ty lazáně. Sice mají kuchyňku už pořádnou, ale dobrý.
Zítra budeme pokračovat dále, potřebujeme projít několik věcí, musíme se setkat s Inquisitorem, což je teďka ten den nastává. Musíme s Oslíkem, Oslík nám dal spoustu úkolů, který musíme udělat. Pro kuchařku vylepšit kuchyň, ale to bude chvilku trvat. Teodora, jasně, to víme, co dělat. Ale teďka furt s tou krví zásobovat, ale to nepůjde. Kresvol dovy přinést komponenty na bojové podkovy a nějaký ty rohy, rohy, budou mít asi oslíci. Proklo to dýni, aby ji očarovala a tak dále, No je toho až. A to mi přišlo, že už zase nic není. A teď je toho zase až. Takže dobrá. Zpátky domů. Sweet home. Lasagne hotový. Hodíme tam rovnou další, nebudeme se tady s tím. Mrcasit. A to je pro dnešek všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.